Jo, jako si sprav make-up. No, teď jsi filmový herec. Mě by zajímalo, koho z nich zakousne. Tvoje tričko. To je na srávačky ti zakousne teďka, počkej. No, vidíš? Je na umění. Prohlížíš se obraz? No, teď spadne za tu postel dolů. Nech to. Tak tomu čuchne, prosím tě. No, asi bude nejlepší, když tě vezmeme na procházku. Vleze medvědovi do prdele. Ježíš, ty máš novýho medvěda. Ty máš dobrý zvěřinec, ty postav. A co Fuska? Co Fuska? Ha, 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 ha. Jo. Ups. Tak. Máš to. Tak, odnes si ji někam. To víš, že jo. Chytí a někam si ji strč. On si ji nasadil do slapovic. Když jsi blbín, viď? Jsi blbín. No, ty zupy. To je. No. Proč ty do mě to hned A do mě taky. ceníš? Proč ty hned ceníš? Já se ho bojím. Hop. Bojí, vy? Skočil by a bojí se, no, posera. Já se zase bojím těch tvých klofáků, víš? Jo.